nevím, asi... Proč děti obdivují sportovce? To nevím, asi proto, že vojíždí modelky? Ne, proto je obdivujeme my. Děti je mají rády, že jdou za svými sny. Já neumím smečovat. Ne, umíte vařit. O čem to mluvíte? Ve vašem životopise stojí, že jste studoval francouzskou kuchyni. Většina studentů pracuje u pánve v KFC, ale vy jste uklízel stoly v Il Picatore, abyste se uživil. A pak jste dostudoval. A šel jste pracovat sem. Kolik vám zpočátku platili za to, že se vzdáte svých snů? 27 000. A když jste s tím chtěl přestat a vrátit se k tomu, co vám dělá radost? Dobrá otázka. Já vídám lidi, co pracují pro stejnou firmu celý život. Lidi, kteří jsou přesně jako jste vy. Chodí do práce a z práce. A nikdy nepoznají ani chvíli štěstí. Vy teď máte příležitost, Bobe. Je to znovu zrození.